Ahoj přátelé pěkného truhlářství. Dneska bych vám rád ukázal, jakým způsobem ořezávám takovéto delikátní konstrukce, jako je tady to jigumi pro výrobu shoji panelu, který bude součástí stropního světla. Tady vevnitř ještě budou naskladané vlastně kumiko dílky, které budou tvořit vzor Kasane Rindo. A k tomu, abych mohl ořezat vlastně tady tyto okraje, tak jsem si potřeboval nějakým způsobem pomoct, protože těch způsobů, jak to uřezat, je samozřejmě víc. Jedním z nich je třeba zkusit to na formátovací pile, případně s maflem s pomocí lišty, což jsem taky dělal, dá se to, ale je to celkem riskantní a hrozí tam nebezpečí toho, že třeba když budu řezat do protipohybu, tak jak je tady ten jeden dílek, který tady trčí, tak může dojít k tomu, že mě to vyštípne nebo že se mě to kousne o ten kotouč a prostě se mě to rozseká. Z toho důvodu jsem si vymyslel způsob ručního řezání, nebo ten způsob se používá běžně, v Japonsku určitě, kteří Japonci používají ještě menší pilky s flexibilním listem. Toto je speciální pilka na řezání v ploše, kdy ty zuby nevyčnívají vůbec do boku a když se potom třeba flikují nějaké díry, nějaké záslepky, kolíky, tak je možnost vlastně tou pilkou krásně do roviny zařezávat, aniž by se poškodil povrch toho materiálu. Takže tato pilka má flexibilní list a k tomu, abych dodržel krásně kolmý řez, tak jsem si vyrobil takovýto jednoduchý přípravek z kousku zbytku, co jsem měl z shoji, je to z Oše. Vím, že tam mám přesně pravý úhel a z jedné strany jsem si navrtal 15 mm díry a do nich jsem pomocí mamuta vlepil 3 magnety, které mi pomáhají vlastně držet tu pilku krásně v kolmici. Jo, takže já na tu pilku nijak netlačím, jenom ji tahám směrem k sobě a ona mě krásně zařízne ty lišty do kolmice a díky tomu, že tady mám předznačenou rýsovacím nožem přesně rýsku, kde mám řezat, tak jsem schopný si nastavit pěkně postupně ten díl, ten přípravek, že si značkovacím nožem najedu na tu rýhu, přitlačím dolů, to samé si zkontroluju na druhé straně, přijedu k tomu, to malinko ujelo, tímto způsobem, zkontroluju ještě na začátku, jestli mě to sedí, tak, a vezmu pilku a lehce ji přiložím k těm magnetům, přejedu si na začátek a můžu pokračovat dál v řezání. Jo, to je tady k tomu způsobu. Je to překvapivě přesný, opravdu krásně kolmý řez a trošku bojuju s tím, že vlastně v Japonsku tradičně shoji nebo jigumi raster připravený na výrobu shoji se dělá ze surového dřeva bez povrchové úpravy, ale jak jsem říkal, celá tato zakázka je olejovaná rubiem Monocoat Black a to mě trošku komplikuje život v tom, že ty lišty, které potom budu lepit, tam nebude teda konkrétně tato lišta, bude tam 5 mm, stejná jako je tady, ale mám je dopředu naolejované a teď musím vymyslet způsob, jak to přilepit, aby mě to lepidlo drželo právě na tom oleji. Takže mám nachystané 2 vzorky lepení, jeden lepím na půr a druhý na PVAC lepidlo a chci vyzkoušet, jestli ten půr bude lepší, jestli to bude líp držet na tom povrchu, tak bych opatrně nanesl ten půr na všechny ty dílky a potom bych si to přilepil právě na ten půr. Musím opatrně, aby mě to nevyteklo, aby nevypěnil ten půr do boku, aby se mě to nezašpínilo. Jo, protože problém je v tom, že kdybych tam dal surovou lištu, tak do těch rohů, do těch mezer všude nemám šanci se dostat, tak abych to kvalitně povrchově upravil potom a mohlo by to vypadat blbě, nebylo by to ono. Takže je lepší, když ta lišta je povrchově upravená už předtím. Proto taky ty boční plochy už mám povrchově upravený a jak můžete vidět, tak ta horní plocha je jenom taková pošmudlaná tím olejem, protože to celé budu teďka brousit, abych tam měl čerstvý dřevo a potom pomocí excentrické brusky a pedu nanesu olej jenom na tu čelní plochu, tak abych to měl všechno pěkně rovné a abych to měl pěkně dokončené ze všech stran. Takže to je jenom tady k tomu řezání a v podstatě pokračuju s výrobou
stropních světel, mám nařezané díly na všechny menší světla, ale první jsem si chtěl udělat tady tento čtverec, abych měl přesně dané rozměry, abych se mohl od toho odpíchnout, protože tento díl celý bude vlastně opatřený ze spodu zase papírem a bude držet pomocí magnetů uprostřed toho světla, a když by byla potřeba vyměnit žárovka, tak se celý ten Kumiko panel vlastně sundá a bude přístup k těm žárovkám, které budou v tom světle. Snažím se to dělat co nejjednodušeji a efektivně, tak aby zákazník potom neměl nějaký problém, nemusel mě volat, že nedokáže vyměnit žárovku a tak dále, takže chci, aby to bylo co nejjednodušší na obsluhu a na užívání. Takže to je tady k tomu. Tady bych vám ještě rád ukázal ty horní a spodní rámy na ostatní světla, které mám připravené, protože mám všechno do pokosu a je to celkem tenké, delikátní a není moc možností, jak to zafixovat, protože nemám třeba malé domino, které by tam mohlo být, tak používám vlastně vložené perko, které můžete vidět tady. Kdy to mám na pile, tak to proříznuté pilou a mám tam vložené 3 mm perko, které bude potom součástí toho designu, toho světla jako konstrukční spoj. Mám to i na těch horních, na těch větších rámech, i na těch spodních, takže potom oleji si myslím, že to trošku vyleze, že to bude pěkně viditelné a líbí se mně, že to je vlastně součástí toho designu, toho světla. A dneska máme 1. května, je krásný den, za chvilku vyrážím s rodinkou na kolo, takže vám přeju hezký svátek a doufám, že bude nějaká líbačka pod třešňou, co musí být, jestli nějakou třešňu vůbec najdeme. A mějte se hezky a těším se na setkání příště. Ahoj.